Tak a v našem KO studiu přivítáme dva velmi vzácné hosty, vynikající zápasníky, vynikající vzájemné kamarády, fanouška Sparty Praha, Davida Hoška. Ahoj, Davide. Ahoj, Vlčo. A mého oblíbeného slávistu Matuše Juráčeka. Ahoj. Ahoj. Čau. Nesplet, já vždycky u tebe mám hrozný problém. Matuš Juráček. Ano. Je správně. Ano. Já nevím, proč mi naskakuje pořád Juráčik, ale... Juráčik, možná je Jurášek, jak je ta pohádka. Možná z té pohádky. Třeba jak byla tam ta scéna, že... A mně se stejně ze všechny víc líbí Jurášek. Vyť, tak Jurášku. Možná proto vlastně, možná jasně, proto mi to tak naskakuje úplně automaticky. Davide, ty jsi byl před vysíláním takový trošičku nervózní, na co se tě budu ptát a tak je to pro tebe mimochodem horší nastupovat do ringu či do klece, než takhle před několika kamerama sedět? Protože působíš na mě úplně jiným dojmem, než když nastupuješ do zápasu. Tak je to jiný trochu, že do zápasu jdu dělat to, co mě jako naplňuje, co dělám vlastně každý den. To, co umíš. Co umím, přesně tak. A tady před kamerama, jako nejsem žádný herec nebo tak něco, takže to neznám tolik. Na druhou stranu, tady vlastně budeš mluvit a vzhledem k tomu, já se k tomu nemůžu vyhnout, že když se vygoogluje David Hošek, dá se dokoliv, tak prioritně tam teď vyskakuje David Hošek s nadprůměrným IQ, bylo mu naměřeno 130, tak pro tebe by to měla být v podstatě hračka, ne? Takovýhle studia, takovýhle vysílání s tímhle IQ. Řekni mi, jak tohle to celý vzniklo, protože samozřejmě tamhle ten si s tebe dělá trochu srandu, mě to jako zaujalo, chtěl jsem se na to zeptat, protože o něm nic takového nepsali. Tak jak tohle to vlastně celý vzniklo? Čteš asi špatný portál, podle mě. Je pravda, že na stránkách www.matušuráčík.cz tam bylo hodně. Všechno. Vlastně... Sám nevím, bylo mi 10 let asi cca, doktorka mi dala nějaký IQ testy a dopadly prostě dobře, změřila mi IQ 130. Já jsem se tím nikdy nějak nechlubil, neznamenalo to vlastně pro mě nic skoro. Jo, já jsem chtěl sportovat už od malička a byla to moje prostě priorita, bavil mě ten sport. Jako mě to vlastně pobavilo, když si vybavím, že jsme spolu stáli na fotbalovém hřišti před rokem, když jsme ještě mohli hrát fotbal a já jsem si ti třeba 25 minut snažil vysvětlit, co je offside. pamatuju si to, jak jsi tam běhal. To taky nevím, ale... Tak ty nemusíš, ty fandí slávy, že jo, tak tam to není vůbec potřeba. Jo. Ale pamatuju si, jak jsem si říkal, jak tenhle kluk má, neví, co je offside pomalu, ale má takhle vysvětlit. Už já vím, že, ale sám si tam v něm teda několikrát byl, třeba 17krát za 5 minut. Jasně, že jsem tam párkrát zůstal, ne, jsem byl línej, nebo nevím, sám nevím. Spíš dává je moc rychlej, on vždycky na tréninkách udává. Jako rychlej je, to je pravda. Když jsme běhali, tak on má brutálně rychlý sprinty a nástupy. No a v tu chvíli to mě má nastavený, že běž, tak běží, no a musíš, nehledíš tohle, na to. Tohle je pravda a samozřejmě tam ten pomezní rozhodčí s tou zvedlou rukou permanentně pan Hošek v offsideu. Ale on ještě, navíc i když už se to písklo, tak on byl schopen to dojet a dát ještě góla, no, když už nikdo nehrál. Prostě. A pak ještě 20 kliků, ne? Potom a pak se zaradoval nějaký kliky a tak. Prostě když jsem se rozběh, tak se nemůžu zastavit, že jo, musím prostě běžet a dodělat to. Já si vlastně pamatuju, jak jsem tam běžel s míčem. Kluk mi dvakrát... S míčem? No, u nohy myslíš? Tak, dvakrát mi chtěl podkopnout nohu, dvakrát mě tak nějak nakop, rozhodčí to písknul. Já jsem se otočil, protože jsem stál vlastně dál. On se mi tam hned začal omlouvat, jako promiň, promiň, kámo, a všichni se tam začali smát, že jo. Tak já jsem řekl jenom v klidu, v pohodě, než jsem to nevnímal. Je to pořád o vás, ale já musím jednu rychlou. Ty jsi to měl dobrý oproti Pínovi, který za nás hraje taky teda uprostřed zálohy. Že tobě se ten frajer omluvil, ale do Pína jednou někdo zajel, tak se tam nějak srazil a ten frajer vyskočil, takový hubený a otočil na Pína a říká, ještě jednou a zabiju. Ten Píňák udák tam stál, úplně vyděšený, říká, ježiš, promiň, ty vůbec, jak se mu to nikdy nestalo, tak byl takový z toho nesvůj. Matuši, my jsme, než se dostaneme k tomu, v čem jste vynikající, to jest zápasení, zmínili Davidovo mládí. Teď se budeme bavit jako o mém IQ, jo? Nebo jako narážíš na moji dyslexii, dysgrafii, že blbě píšu, nebo no a to mi ale teda řekni, dobře, no. Teď jsi mi to jako nahrál, já jsem se na tohle ptát nechtěl, nebo až ke konci. Jak je to možný? Protože ty jsi velmi inteligentní. Myslíš, jo? David, je to tak, ne? Je to jako, velmi jako se hezky vyjadřuješ, prostě dobře mluvíš, jsi zábavnej a je teda pravda, že já, když jsem viděl třeba tvoji kartičku na nějakém večeru, co jsem moderoval, co jsem dny,
Hele, pár chyb tam bylo, co ti budu povídat, jako. No, tak já od dětství trpím dyslexií a dysgrafií a prostě tyhle ty do toho ADHD, tam máme s Davidem oba dva nějaký poruchy po pozornosti, takže v té škole mi to úplně tak jako nešlo. Já třeba dokážu plynule mluvit, když jsem před kamerou nebo mám mikrofon, mě tohle to jako problém nedělá. Já jsem tě viděl moderovat, jestli se nepletu, V Karlových Varech, no, najednou byla večeru, jsem zpovídal hosty, kteří tam zrovna navštívili box. To bylo dobrý. Takže to, mě tohle to jako docela baví. Ale když mám něco psát, nebo tak to je katastrofa. No. Takže já vlastně všechny svoje příspěvky, co dávám jako veřejně na různý Facebooky a Instagramy, tak mi opravuje moje přítelkyně Antonie. A sám nikam nic takhle poslat do světa nemůžu, protože by to nesklidilo úplně... nesklidilo by to úplně jakoby dobrý ohlasy. No, takže si na tohle to dávám pozor. No a je to, že mám prostě, každý máme nějakou svoji chybu. Já ti to jakoby nevyčítám, mě to jenom zaskočilo, nikdo není bezchybnej. A samozřejmě snažím se jako si na to dávat pozor. I teďkonce, jako, že třeba si občas něco jako i přečtu. Třeba mám problémy se čtením, jako čtení knížek, to je pro mě katastrofa. Mě se to, já když si čtu něco, tak najednou se mi všechny ty řádky začnou rozjíždět, jak v Matrixu. Takže já spíš poslouchám audioknihy a tak. Takže hold, mám to v dětství takovouhle vadu, no. Tak to posílej na korekturu vždycky tady. Taky samozřejmě už jsem taky několikrát posílal texty. No, upravoval jsem. No. Je tam co, je tam něco. My zase máme naopak, že když třeba Davida zpovídá někde v rozhovoru, třeba po zápase v kleci, tak David vyvážel nebo někdo, kdo tam je, tak vždycky Davide, tohle řekni. A dávám, jo, tak mám mít tohle. Koho by si zpřál, o tohle si řekni, jo, no tak trenér říká, že tohle, no. Takže každý se vzájemně se doplňujeme. V tom je, myslím, to naše RPG, ten náš Renegade Prague Gym, jako výjimečný, že velmi úspěšný, mimo jiné, řekl bych. Děkujem. Zmínil jsem Davidovo mládí, zmíním tvé mládí, teda vrátím se k původní otázce. Opět do Google, když dáš Matuš Slavisté Juráček. Juráček. Já se omlouvám, tobě jsem to říkal ještě než přišel, protože to tam naskakuje. A ty kdyby jsi mi neřekl na začátku, tak já bych to neslyšel, takže... A když jsi se jmenoval Matouš Juráček, tak je to v pohodě, ale když je tam Matouš, tak mi tam prostě naskočí automaticky ten Juráček. Tvé mládí taky bylo takový jako trošku šílenější svým způsobem a tak dále. Co se vlastně, protože vás teď lidi vlastně vnímají jako skvělý zápasníky, ale málo kdo ví, pokud o tom nechcete mluvit, nemusíme, ale vzhledem k tomu, že už jste z toho, řekl bych, úplně venku, ty jsi byl jako svým způsobem rebel, co se týká například fotbalového fandění a tak dále. Jsi jako hooligans. Já jsem tak, to takhle úplně neřekl, ale je to tak, pár jich tu sedělo, ale pár jich tady sedělo jako ale většiny barev. Myslím si, že dost lidí v těchto bojových sportech se si tímhletím prošlo, a nebo jsou i třeba aktivní, když se podívám třeba na různý polský zápasníky, ruský zápasníky, tak jsou i aktuální, jakože že furt chodí, někomu to pomáhá. Já bych třeba dneska už nechtěl riskovat zranění kvůli těmhletím srandám, a taky hold, se to neslučuje úplně zákonem některé tyhle ty srandy, ale prožil jsem si to. prožil jsem si to, nelituju toho, a je to nějaká moje životní etapa, která mě posunula jako v životě dál, no, a myslím si, že mě jako vychovala tahle ta nějaká jakoby chuligánská, nějaký chuligánský řád nebo něco takového, no, takže prožil jsem si to vlastně tenkrát, jestli si pamatuješ, na Slávě, když byly ty demonstrace proti vedení klubu, zastavil se vlastně zápas s Olomoucí, tak tam jsem se dost jako angažoval. I to na mě několikrát vyjelo, i dost lidí se mě jako v rozhovorech na to ptalo. Takže za svou chuligánskou kariéru jsem určitě udělal i jako zlobivý věci, které se dělat nemají, to jako vím, že dneska už všechno, co jsem provedl, nebylo úplně košer, ale taky tam byly některé věci, za kterými si stojím, které třeba konkrétně Slávy, jako myslím si, že dneska určitě pomohly, a dneska je tam, kde je. A Sparta sorry. Je taky tam, kde jsme ji třeba my s Matoušem chtěli vidět. Máš to tady stereo. Hele, a máš takhle z této doby, to mě minule tady někdo pobavil, zážitky taky s někým, s kým seš dneska v podstatě kámoš. Já nevím, kdo to tady byl, jestli Bechťák nebo něco, ale říkal prostě, že s Marpem něco. A někdo říkal, a mě to docela bavilo, musím říct, jako že máš někoho takhle, s kým si měl nějaký ostřejší zážitek a v podstatě jste dneska kámoši? Tak, že spousta těch kluků vlastně, co jsme měli tenkrát takovou válku, jakože Prague Boys,
to byl David, to byli Sparťani. A my mladí slávisti jsme si tenkrát nic moc nedarovali, bylo to takový jakože ostřejší, až bych někdy řekl jakože za hranou, že už to nebylo takový to typický chuligánství, jako dáme si to rivalita, ale už tam bylo různý čekání před barákama, různý nahánění, už se jako používali tenkrát zbraně, úplně to nebyla, nebyla to taková dobrá doba. No a já nevím, David mi teď, když jsme sem šli, tak mi říkal, že na nás někde čekali. No. Jestli můžu teda. Určitě. My jsme vlastně byli rivalové, nebo jako já byl na Spartě, on na Slávii, samozřejmě nikdy jsme se nepotkali. Pamatuju si, když jsme měli nějaký sraz na benzínce a že víme o rvačce Slávie s Bohemkou. Že oni se střetnou a my tam jako naběhneme, že o nás nikdo nebude, nás nebude nikdo čekat nebo o nás vědět. Takže jsme tam čekali moc okatý na benzínce a to a samozřejmě nás zaměřila někde police. Takže když jsme tam nabíhali, že tam přiběhneme a nějak se přidáme do té rvačky, tak to všechno zastavila policie a všichni jsme se rozeběhli všude. Takže jsme všude pak potkávali jak bohemáky, slávisty. Oni potkávali najednou nás, koukali na to, že jo. A nikdy jsme se neutkali, ale vím, jako, že tam Matuš byl. No a jinak jsme se nikdy neutkali. No. Hele, a když teď už jste takový dva dospělí lidé, moudrý, s přítelkyněmi, rodiny, máte děti? Oldřicha. Psa. Psa. Že jo, já jsem viděl tu ironii v těch očích, když jsem se lékem, jestli jsem málo nastudoval. Nicméně, to jsem tady ani neměl připravený, ale když jsme tady otevřeli tohle téma vašeho mládí nezbedného, co jste říkali nedávno zápasníci OKTAGONu, který jakoby měli ten průšvih, řekl, jestli to můžu takhle nazvat, taky jako docela takovej. V současné době je to asi víc medializovaný, než to bylo za vás, protože když ty si byl chuligans, tak ještě to nebylo. Tak my jsme hlavně v té době nebyli fajtři, takže u nás to tenkrát nebylo, jakože jsme ani nebyli, nikoho jsme nezajímali. Byli jsme jako chuligáni, lidi to odsoudili v médiích, ale neboxovalo jako, se. Co tomu dneska jako říkáte, protože oba dva kluci, který tam byli, nebudu je ani jmenovat, protože to většina lidí ví. Jim to nevadí. Leoše s tím pohodě si myslím. Tak dobře. Tak co si o tom jako myslíte v současné době jako Dávo. Ty starší? Ty jako by ten moudrej už. Moudrej od mala vlastně. Tak za mě je to docela sranda, že vlastně to, co jsme s Matušem prožívali 10 let dozadu, tak oni prožívají dneska, ale my jsme byli nikdo vlastně. My jsme začínali s nějakýma bojovýma sportama, nikdo nás neznal a takhle. Oni jsou vlastně sportovci, teďka hodně dobrý, nadějný. Vynikající. Vynikající, přesně tak. Můj osobní názor, můžou si tím zničit kariéru. Určitě by se podle mě měli víc chovat jako ty sportovci. Na druhou stranu, někdo to občas jako moc nafukuje, jo? Ono tam zase o tolik nejde. No to je, že se domluví 20 kluků tady z Ostravy, 20 kluků z jiného zase nějakého města a porvou se, no, tak všichni tam jdou dobrovolně. Mají to jak takový nějaký svůj sport, oni tím žijou, prožívají to a je to vlastně víceméně, dá se říct, stejný, jak kdyby jsme šli někam na trénink a tam jsme se porvali, jo. Že když do toho nezasahujou nějaký, já nevím, lidi kolem, jo, když se někdo nerve někde uprostřed ulice a takhle, tak si myslím, že tam fakt jako nejde vlastně. Je pravda, že jeden článek, někdo změní nadpis a ty nadpisy působí pak tak děsivě, tak. Prostě jako, že by se jednalo v podstatě o válku s nožema jako a tak, no, což samozřejmě. Ale, asi u týhle, ale nebudeme to obhajovat, jo. Týhle, to já to klidně obhájem, já si myslím, že komu je co do toho, teď je to jako jejich věc. Jo, oni jsou jediný, co teda mi přijde jako absolutní, jako si to dávat na sociální sítě. To kluci udělali, proto to z toho byl takový boom, ale možná klukům to úplně nevadí, že z toho byl takovýhle boom. A to, že já jsem to říkal už v pořadu Patrika Kincla, hele, všichni my zápasníci trénujeme, připravujeme se a pak máme zápas, kde odezdáme 100%. A pak jsou lidi typu nějaký manažeři nebo nějaký, já nevím, právníci, který nemůžou mít takovou přípravu, jako máme my, nemůžou tomu věnovat
tolik času a chtějí taky zažít takový pocit, jako mají ty lidi, kteří mají zápasy, jako my zápasníci a tohle. A oni si to, tenhle ten pocit získají tam na tom poli, kde proti ním jdou lidi, samozřejmě někteří jsou trénovaní, ale většina ne, zase většina není jakože vrcholových sportovců, zápasníků. A mají právo si to vyzkoušet a jdou tam, jak řekl David, dobrovolně, 10 kluků tamhle, z Karlína 10 kluků z Vršovic a sejdou se a spolu si to dají, tak co je komu do toho, víš, jako že... V tomhle to nevidím. Dneska spousta mladých bere drogy, tančí na diskotékách, dělají věci, které si myslím, že jsou špatně. A tady u tohohle kluci prostě se jdou jako poprat, teď jako co na tom je. Víš, jako já v tom nevidím. Řekni mi sám, když ti říkám takovouhle věc, jakože ty taky přece rád jdeš se zaspárovat, jdeš rád si zaboxovat nebo něco. A tohle to je úplně to samý. Jo, já jakoby, mě ten váš názor velmi zajímá v tomhle případě, protože samozřejmě oba víte, o čem mluvíte. Oba jste aktivní zápasníci, oni taky kluci byli aktivní zápasníci. Pravda je, dle mýho je teda velká chyba ty sociální sítě, že prostě pro tu kariéru to asi není jako úplně v pořádku, protože za prvý to zranění. To je jediná věc, u který bych jako já do takové věci nešel, že bych se bál, že někoho fláknu, zlomím si ruku, nebo mě někdo nakopne, zlomí mi čelist něco a může mě to stopnout mým jako sportovním růstu a můžu být prostě na delší dobu out. Tak kvůli tomuhle se mi to jako zdá nezodpovědný vůči tomu zápasení, ale zase... Na druhou stranu, když to riziko oni chtějí podstoupit a nevadí jim to riziko a jdou do toho, tak ať se do toho jdou, to je jejich věc. Pojďme k tomu. Já bych jenom ještě dodal, oni si hodně často lidi pletou vlastně tady to chuligánství, kde jdou fakt jenom na pole kluci porvat se a takhle a něco jiného vlastně chodit na stadion a tam dělat bordel, jo. S tím jsem měl problémy dřív já jsem jenom chodil takhle spíš na ty pole, když jsem byl na stadionu, byl jsem vždycky slušnej. A někdo si pak jako myslí, že já nevím, někdo zapálí dýmovnici nebo nějakou světlici, hodí to mezi nějaký jiný diváky, že vlastně to je úplně to stejné jako nějaký to chuligánství. Jsou prostě jenom kluci, kteří fakt chodí jenom takhle na to pole a mají to prostě jako ten sport a je to něco jiného, jo. Když někdo fakt zapálí nějakou světlici, hodí po nějaký mámě s dítětem nebo něco takového, tak to je prostě horší, no. Davide, přejdeme k tomu sportu samotnému teď. Ty jsi, a jestli jsi zase jako nějaká minulost, ale já se z toho u tebe nemůžu taky mimochodem vymotat. Ty jsi byl špičkový, vynikající boxér, řešili jsme spolu i Lucernu, já jsem se na to těšil, z nějakých důvodů to nedopadlo. Co se vlastně tenkrát jakoby přihodilo? Tvoja boxerská kariéra byla trošku pošramocená. Teď ani nevím, jestli budu se tě ptát dál, jestli v ní vlastně vůbec hodláš pokračovat nebo něco, protože tě vidím v podstatě jenom jako MMA zápasníka v současné době. Co se tenkrát přihodilo, prosím tě? Byl jsem chycený za doping. V amatérech ještě? Amatérech, takže jsem dostal 4letou stopku boxu. To už mi teda mimochodem skončila dávno. Takže jsem přešel do profi. V profi jsem nějakou chvíli boxoval. Já jsem to absolutně nepochopil. Já vím, že nám se to tenkrát zastavilo vlastně před Lucernou nějak chvíli přesně před. Počítal jsem s Lucernou, s tím, že mi pak zavolal trenér, vlastně Filip Miňovský, že nemůžu zápasy v Lucerně, že nevím, někdo si stěžoval, nebo mě nějak udal, nebo něco takového, za vlastně tu stopku. Dodnes jsem to nepochopil, volal jsem dopingovému komisaři, jak to teda je, jestli můžu nastoupit, nemůžu. On sám mi řekl, že soutěž, kde jako není ta dopingová agentura nějak, ta VADA nebo jak se jmenovali, tak nehraje tam roli, není tam zaplacená nebo něco takového, tak tam nastoupit můžu. Což nevím, jak bylo v Lucerně přímo. Každopádně jsem to stejně hodil za hlavu, neřešil jsem to, protože mě zavolal trenér David Vyvážel, který mi řekl, jestli si nechci dát MMA zápas, tak jsem se rozhodl, že jo, a chytlo mě to, baví mě to a tyjo, abych to neměnil.
To jsem se chtěl zeptat, teď jsi mi vzal další otázku, protože já tě bral vždycky vlastně hlavně jako boxer a ono, i když se na té člověk dívá v kleci, tak samozřejmě říkají vynikající boxer, postojář a tak dále, ale nemáš kuci ještě prostě k tomu, když vidíš ten český box prostě si někdy dát opravdu na nějakým velkým gala prostě. Proč se směješ? Jenom jak si řekl, že když vidíš ten český box, nemáš dobrý k tomu dojde, Řekněme, nějaký hezký gala prostě s atmosférou, dokonce s divákama, což už je dneska trošku sci-fi příběh. Myslím, že někdy bude, jo. Takhle. Za prvý, mám smlouvu s Oktagonem, takže nevím ani, jestli by mě pustili. To je hlavní věc. Věc druhá. Nebyl by to úplně problém dát si nějaký zápas boxu, jo, ale takhle. Třeba 3 měsíce se budu jako připravovat na nějaký zápas boxu, tak vlastně se nevěnuju pak tomu MMA a v tom MMA se neposouvám dál, jenom vlastně stojím na místě. Tak právě já bych radši ty 3 měsíce věnoval do toho MMA, abych se v tom posouval, zlepšoval zem, zlepšoval nohy a já nevím, všechno takhle. Že vím, že do budoucna prostě budu dělat to MMA, tak mě to, je to pro mě lepší. Ale určitě by to nebylo jako problém dát si fight, jo, ale koukám do budoucna, jo? Mám nějaké svoje plány, cíle, nebo jako... Takže prostě už můžu říkat, sny. Bývalý boxer David Hošek, současný MMA zápasník, můžu to už takhle definitivně našim divákům sdělit, toto je bývalý vynikající boxer. Klidně už normálně MMA jako, zápasník. Nebyl jsi z toho jakoby trošku znechucený, jako vlastně z té dobité stopky, pak tyhle ty věci okolo, prostě ty jsi vlastně hrozně podle mě makal i v té době té stopky, což je překvapivý, že hodně lidí to prostě svým způsobem trochu vzdá. A ty jsi dřel, byl jsi pořád připravený. Já jestli to vůbec jako... Já nevím, vlastně ten David Vyvážel, když mi zavolal, dal jsem fakt ten první zápas MMA, mě to úplně jako probudilo, jo, najednou jsem měl mnohem větší motivaci, najednou jako prostě začalo mě to bavit, to MMA. Super, zdokonalovat věci, které předtím jsem neuměl, co jsem netrénoval, mě to baví, no. Matuši, u tebe teď vlastně se zeptám velmi podobně. Ty máš několik velmi úspěšných zápasů v klasickém boxu. K jednomu se konkrétně ještě chci dostat. Ale taky seš v současné době velmi úspěšný MMA zápasník. Já vím, že vy jste oba dva multifunkční samozřejmě. Ale ty si taky hodil už box jako trošku dozadu, protože Ondra tě připravoval Pála, vypadalo to v jednu chvíli, že prioritou bude box a najednou prostě Oktagon, hop, hezký vítězství. Ono to bylo tím vlastně, že já jsem do boxu šel pak ze zdravotních důvodů, protože jsem nemohl kvůli zranění kolene trénovat MMA, tak jsem prostě boxoval, protože miluju ten samotný boj. Takže jsem měl cíl prostě v profiboxu získat vyhrát co nejlepší zápasy, dostat se co nejdál. Pak jsem zkoušel mistrovství republiky, protože vlastně profíkům dovolili, že můžou bojovat v olympiádu. Tak jsem tam si jsem viděl tu pertičku. tak jsem si říkal, že by to bylo jako hezký, že není UFC, tak jdem bojovat v olympiádu. Opravdu jsem do toho byl zapálený. Všechno mistrovství republiky teda bohužel nevyšlo. Pak vlastně i klukům, co většinou tam na té republice vyhráli, tak se to stoplo, že olympiáda nebyla, bude až letos. Všechno se to jako posunulo, všechno se to změnilo. No a během toho, co začala vlastně ta karanténa, tak my jsme chodili s Mírou Brožem k trenérce Adletě, která se hodně zajímala o zdraví, o to, aby to v tom boxu lítalo, a říkala, hele, já si myslím, že bys měl rozhejbat jako kyčla. A poslala mě k Martinu Snášelovi, což je sportovní diagnostik. Ten si mě prohlíd a říká, hele, úplně super, jako to jenom ta kyčel je jako zatuhlá, to rozhejbem. No a potom, až rozhejbem tu kyčel, tak já nevidím jediný důvod, proč bys se nemohl vrátit k tomu, co si dělal úplně na začátku. A já, počkej, jak k čemu na začátku? On řekl, no, k MMA. Jsi jako dobrý boxer, ale všichni víme, že v MMA tam byl výjimečný. A je teda pravda, já když jsem poprvé spároval po tom zranění, jsem přišel na trénink MMA a spároval jsem MMA, tak já jsem se najednou cítil svobodnější, že v tom boxu můžeš jenom rukama. Je to královský sport, je to taková největší elegance v bojových sportech, to je určitě box. Rostě Osička mě to naučil a má to opravdu... Jak to nese Rostě mimochodem, tenhle tvůj
No, dřív ze začátku, on mě měl jako boxera a já jsem vždycky dělal všechno. A pak jsem se už měl rozhodnout, kam teda půjdu, tak jsem se rozhodl pro MMA, tak to mě bylo v té době nějakých 19, 18, tak to nezblbě, protože ze mě chtěl mít boxera. No ale teďkonc, když vidí, kam český box jde, jak to je, že vlastně kluci, co se na něj připravujou, tak kolikrát nemají peníze na jídlo, na tréninky, se všeho to tak nějak jako plácají. Takže když jsem dělal klasický box, tak před mým profi zápasem v profi boxu v Lucerně jsem musel dělat soukromky, musel jsem hlídat na dveřích. A byl jsem vůbec rád, abych se užil, protože v tom profi boxu někdo říká, že promotéři tohle, oni ty promotéři na to prostě ty peníze nemají, aby těm klukům dali takový peníze, díky kterým bychom měli jako snadný život a mohli boxovat. Jak to? Trochu vím, o čem mluvíš. Ale já si myslím, že tam tebe? Největší problém, že jo, tak první je, že začalo MMA, to je teď boom, takže lidi prostě zajímá MMA, to je jedna věc. Druhá věc je pak to, že asi bych se zaměřil úplně na začátek, a to je na amatérský box, kde vlastně jsou ve svazu lidi, kteří jsou tam x let, hřejou si tam svoje místa, a nezdá se mi, že by pro ten box něco dělali. Oni si jako nahrabou pro sebe, aby se nějak oni uživili, ale na to, že třeba dát peníze boxerovi na přípravu, aby se mohl dobře připravit a něco uvalčit i na mezinárodní scéně. Teď za měsíc bude mistrovství světa, kde bude boxovat náš kamarád Artem Hafiak. A já teda nevím, odvodní... Náš útočník. Našeho romantického klubu. já teda nevím, že by Artem mi říkal, že no, teď jsem dostal od svozu peníze na přípravu, všechno se to vlastně musí hradit sám. A když pak někdo řekne, tak dejte těm klukům, přijde na ten svaz a řekne, dejte těm klukům peníze, a na svazu řeknou, no, my jim dáme peníze, až budou výsledky. Ale jak můžou být ty výsledky, když ty kluci se na to nemají jak připravit? Tak to se mi zdá takový, jakože ta situace tady, co teď je kolem toho boxu, už začíná v amatérech a pak se to prohlubuje dál do profi. Jakože z čeho chcete vytvořit dobrý profesionální boxery, když nemáme ani ty amatérský. A takhle to jde postupně dolů a dolů a ten box u nás upadá. Zároveň prostě i ta doba, že jo, MMA a tohle. Je pravda, že já jako z pozice promotéra snad to mohu říct, ještě budu chvíli tam patřit, že jakoby i to schánění těch financí je vlastně těžší a těžší, protože většina těch partnerů, co už jakoby do těch bojových sportů třeba jsou ochotni nějak investovat, pomoc, tak mi velmi často řeknou, ale my už děláme s Oktagonem, nebo my jsme dělali s panem Karešem třeba. Jo, takže vlastně už se dostaneš i do té fáze, že tak jako vadneš a pak jako doufáš ve vstupný třeba aspoň, který teď bylo úplně super, jako poslední Lucerně, to byla různá pecka, ty davy. Svým způsobem to chápu. No a jak zmínil jsi i ten profesionální box, jaký ty máš jakoby názor na současný profesionální box? Protože já mám zase pocit, abych to nevypadalo, že někoho chci hanit, že jako jsou tady lidi, kteří se proto snaží udělat jako hodně, aby to bylo na vzestupu, aby byli diváci. Furt hledáme, kde děláme tu chybu. Já nechci říct, že Lucerna je jenom boxerská, tam je samozřejmě K1 zápasy a tak dále. Tak Lucerna je hlavně tradice. Chtěl bych mít jako někdy možná boxerskou, ale pravda, že to úplně jako bez toho nejde. Jo? V čem si myslíte, že jako co byste vy dva udělali jinak prostě proto, aby najednou tady byly narvaný prostě haly, lidi se těšili na ty zápasy, aby to bylo prostě... Větší promo, větší boom. Když se koukneš na Oktagon, jak začínal, tak udělali reality show. A díky těmhletěm reality show vzniknul Gábor Borároš. Díky těmhletěm věcem vzniknul, samozřejmě hraje jim to do karet, prostě to MMA je pro nezaujatý diváky, je daleko atraktivnější, že můžou se tam mlátit loktama, můžou se mlátit na zemi. Já to vidím je to, i podle svých dětí, že vlastně jako oni 20, 22 a 27 a ty permanentně jako sledujou to MMA, mají neskutečný přehled. Vlastně, jako já, vlastně. Který bych to měl sledovat, nebo já to sleduju, ale to, co vědí oni, prostě to vůbec nechápu, ale o boxu, jako vůbec nevědí. No, protože o tom není žádná, lidi chtějí dneska příběhy a to MMA, když se koukneš na Oktagon, tak prostě Palo Neruda a Ondra Novotný, tak jim ty příběhy dali. V tom boxu žádný jako příběh není, jako to, že tady máme skvělýho Vasila Ducára, je hezký, ale málo se o tom jako píše, málo se o tom to a zároveň tady nejsou lidi prostě s prominutím Lucerna jednou do roka, Heroes Gate jsou dvakrát do roka
a pak to končí. A pak, že dělá Lukáš Konečný někde jako v Ústí, to neosloví tu širokou veřejnost. Jako, za mě si můžu teda... Ty jsi na řadě. Podle mě, co ničí jako přesně nějaký gala večery třeba v boxu, tak jsou takzvané ty zápasy na rating. To je další věc. Jo, že to jsme tady zmiňovali. No, jo, už no, to... Že zápasy vlastně dva kluci, který mají, já nevím, oba 40 proher nebo něco takového. To je jako, to nebude chtít ten divák vidět. To je další věc, no, to lidi nezajímá už vůbec ne, když tam pošleš nějakýho okurku, který přišel zrovna z topinkárny, kde si dal smažák a topinky a stopne si do ringu, ještě má v obličeji umoštěný od tatarky. Našemu produkčnímu tady, on se jmenuje pan Okurka, aby věděl, že to není myšlený na něj. Pane Okurka, omlouváme se vám, pane Okurka. Takže, ta úroveň toho boxu taky jako, že jo, špatná. Samozřejmě teď zkoukal jsem, že byly zápasy na někde v Ústí nad Labem v hotelu. Chci se zeptat, to byly ale jako Ještý. Super zápasy. Jo. To prostě byla skvělá startovka. Podle mě až neskutečná. Těch zápasů bylo možná zbytečně moc. Nevím, bylo asi 25. Tak kde ty kluci mají jinde boxovat? Ale jako ta startovka byla skvělá. Co jako... Proto víc už tě udělat pro ten box. No, teda... dělal tomu reklamu, kdo o tom věděl. No, ano, to je přesně kdo o tom věděl. No, že vlastně kdo věděl, všichni věděli, že... Pravdu máte s těma příběhama, že jako opravdu člověk ví přesně ty Pirátovy příběhy, Horárošovy příběhy, hezky, jako to je pravda, že tam prostě... Hoškovo IQ teď už věděli. Hoškovi jsme tady vytvořili příběh. Kolik je dneska mimochodem mi naměřili? Plus kolik? Mají oko. Plus 20 ještě k tomu. Jelikož je v dobrým kolektivu a obklopuje se samýma chytrýma lidma, jako jsem já, Míra Brož a Vašek Mikulášek, tak si myslím, tak že to bude kilopade. To bude kilopade. Hele, kluci, když jsme ještě bavili se o tom boxu, tak hodně typických zápasníků K1 MMA, Vašek Sivák, Tadeáš Ružička, Michal Reisinger, si jako teď ten klasický box dali. Tady až teda z toho odešel teďkon tak jako velmi nějak dotčeně, i bych řekl. Zdálo se mi, co říkáte tomuhle tomu jejich odchodu do toho? Ty jsi odešel z boxu a už budeš jenom to MMA, protože David Vyvážil ti prostě zlepšil náladu. Ale co říkáte těmhle těm klukům, který jako má to cenu, aby tam dělali ten vítr, nebo... Hele, pro ten box je to jako super, tak těch boxerů tolik není, takže pro samotný ty většině boxerů je super, že jsou tam další konečně nějaký nový kluci, protože chodit furt s těma stejnýma. Já si pamatuju, když jsem teď koukal na Lucernu, tak šel Řezníček se Svačinou a já jsem ten zápas viděl už před bůh ví kolika lety a ty dva borci už spolu šli bůh ví kolikrát. Víš, že jak těch boxerů... Jak těch boxerů je tady málo, tak prostě furt zápasej spolu, takže myslím si, že pro samotný jako boxer je to super, že jsou, že tady víc možností s kým zápasit, s kým se porovnávat. No a to, že kluci šli Michala Reisinger nebo teda až Ružička, ještě toho... Vašek Sivák, no to jsem ani nevěděl. Ten vyhrál. Teda jako pěkně zamával. Ten vyhrál mistrovství republiky. Odskočil si na mistrovství republiky. I to vyhrál. To porazil Kabeneše od nás, Honzu. Jo, to vím. To jsem jako koukal. No. Takže... Vrátím se, teďkon dostanu se, když jsi mluvil o Lucerně, k tvýmu zápasu, kterýho jsem byl já dost součástí, tam si být už nemohl, bohužel. Tvůj zápas s Vladem. Vlado to tenkrát nesl dost nelibě, tu svou prohru. Vyjádřil se k tomu dokonce i Lukáš Konečný a tak dále. Prostě Vlado, někde jsem četl, že si prostě utíkal před ním. Nicméně ta taktika byla zvolená tak, že si vyhrál. V rohu si měl Ondru Pálu, který myslím si, že ti takovouhle taktiku i jako v podstatě ordinoval. Vlastně on i Míťa Soukup, no. Jsou docela zkušený trenéři oba dva. Takže jak ty máš takhle s odstupem tenhle ten zápas? Bavili jste se pak někdy o tom ještě s tím Vladem? Dostali jste se k tomu? On to nes jako opravdu. On jako i já jsem v tom byl trošku zatažený, že jako rozhodčí, já jsem říkal, já s tím vůbec nemám nic společného, to jde úplně od někud. Ale nějak jako vím, že prostě zajímalo by mě, jestli už jste si tam... Jsme posílali nějaký článek, že někde něco psal. Hele, já nevím, já jsem Vlada, vždycky, když jsem ho potkal, tak jsme si normálně bodli ruce. Teď jsem ho i nedávno potkal, vlastně ještě když jsem mohlo pořádně spárovat, tak jsem ho potkal v Gorile, kde David vyvážel, hele, pojď, máš tady kámoše, vzal mě za roh a tam seděl Vlado. Takže a myslím si, že Vlado to jako přede mnou působil normálně, jsme si podali ruce, tohle. Jestli se cítil ukřivděně,
To je s prominutím jeho věc, to já nezměním. On říkal, že proti mně nemá, že má něco jenom proti rozhodčím, což teda taky nechápu proč, protože já jsem ten zápas prostě vyhrál. Já jsem tenkrát Míťa Soukup, byl zápas, předtím byl zápas na světové úrovni Joshua proti tomu Mexičanovi. Ruiz. No. A že Joshua od něj v prvním zápase dostal, že ho strašný bomby. A potom druhý zápas, všichni na to čekali, že co to bude. A já jsem věděl, jak to bude, že ho ten Joshua vypinká. Že prostě si pojede taktiku, čuk z dálky, když nějaká přestřelka, tak chytit. Udělal to chytře. A Michal Soukup mi před tím zápasem řekl, že Matouši, neboxuj hezky, boxuj tak, abys vyhrál. No a já jsem to udělal. A vlastně chytrostí jsem toho Vlada porazil. Vlastně nepustil jsem ho k ničemu. Když chtěl rozjet svoje větrné mlejny, tak jsem to svázal. Když byl ode mě daleko, no, tak jsem ho pinkal z dálky. A ten zápas jsem takhle vyhrál. A to, že se Vlado rozčiloval, že rozhočí, ale no tak ho... Je to jako by trošku box... bylo líto, protože jsem se na ten zápas těšil, zápas jsem pak taky dokonce asi třikrát viděl, i z tohohle důvodu jsem se prostě pouštěl. To je narcist. I z tohohle důvodu jsem si to pouštěl, že to zajímalo a vlastně mě velmi překvapilo ta Vladova reakce, protože Vlada já furt beru, nejde to nebrat, kromě toho, že vynikající to zápasník, legenda. Jak boxer, tak K1 prostě. Tak jako je takovej, byl jako velmi inteligentní, slušný člověk. Mm-hmm. A tady se najednou teda jako prostě na můj vkus rozčílil. Ale tak jsou to, ví se, že nutné. Je to sport, tak tomu emoce patří. Prostě nikdy je naštvaný tenhle do toho v těch bojových sportech, prostě nebudem se jako nalhávat. Všichni jsme tam tak trošku horký hlavy. On to v tu chvíli třeba nějak cítil, tak to tak vyjelo. Teda pak jsem posílal, že to psal i rok potom. To furt jako v něm... Protože se to někde objevilo, no, tak to hned oživil. Já jsem potkal i Luboše Šudu a nějak jsme se zdravili snad v Šamuríně, když měl mít na broj zápas. No a ten říkal, no a ten Vlado, on to furt jako nekouše tohle. A já jsem si zase na druhou stranu, možná nevím, jako já jsem vyhrál, takže se mi nemůže těžko říkat, kdybych prohrál, jak to, ale myslím si, že bych to prostě už jako vzal, že hele, takhle to je. Že kolikrát se mi v amatérském boxu stalo, že jsem někde byl, někde jsem boxoval a byl jsem lepší a prohrál jsem. A fakt jsem měl pocit, a fakt mi to řekli i trenéři, a myslím si, že jsem udělal jako přesvědčivější výkony, než udělal Vlado na mě. A vzal jsem to tak, no tak dobrý, no tak mě zařízli, no ale tak teď musím najít chyby, protože stejně v každém zápase i po vyhraném najdeš chyby, no ty se zaměřím a zlepším se příště. Já mám pocit, že Vlado pak už neboxoval, klasický box, ale šel zase K1, no. Měl ono velký těch, úspěch ve Žlutejch Lázních, že jo. Ono těch možností nebylo moc výhru. A K1 tam porazil toho z Glory, viď? Z Glory, a teď nevím to jméno, ale velmi, velmi skvělý zápas. Jo, já jsem taky koukal, fandil jsem mu, no. Takže... Tak Vlado, my se ti zpětně tady, já omlouvám, já za to nemohu a držíme ti palce. Držíme palce, jo. Kluci, vy jste říkali příběhy a mě teď tady uprostřed toho vašeho povídání a takový příběh, šli by vy jste někdy proti sobě v boxu, kdyby se udělal nějaký velký gala, prostě jste kamarádi, tam i ta váha by se dala podle mě jako vyladit. Čekaj, dávám, můžu se zeptat, za kolik? No, jasně. Ne. Z nejčastějších otázek. My máme takovou domluvu, že kluci z RPG proti sobě nikdy nepůjdou. Vy to máte vlastně oddílově. Mně to teď přišlo, slávista, Spartan, prostě hooligans, bejvalí, hodně bejvalí a tak dále. Nic tak, ale říkal jsem takolik. Tak... Nás vlastně ten sport tak spojil, že jo, nebo jako zblížil, že jo. Prostě nepůjdem, no. On se má trošku lehčí váhu, ale prostě... Ne. Dobře. Ale já ti to jenom, když už jsme se takhle o tom bavíme, tak třeba když teď David měl zápas poslední a já jsem tam byl pomoct v rohu, tak pro mě je psychicky daleko těžší jít s kámošem ke kleci nebo k ringu, když zápasí, než když jdu já zápasit, tak se zkazím sám a nic se to. A že ten kámoš, tak na tom mi to záleží daleko víc, bojím se, abych mu neporadil něco špatně, abych to neskazil svým kámošovi. A pro mě je to psychicky daleko těžší jít s kámošem, takže já jsem si tohle minule zažil, kdy můj mladý, tvůj spolužák, si jakože si zkusí na gala večeru v Poděbradech a já mu byl v rohu a celou dobu to bylo dobrý a 10 metrů do rohu nám chybělo a mně se něco stalo, tyjo. Já jsem začal potit víc než on. Začal jsem být nervózní a je to jako, když tam máš někoho hodně blízkýho, tak se to nese opravdu těžce, no.
Nemůžu se nezeptat, mám rád tvoje logo a všichni to mě vědí, nebudu tajnej. Co říkáš v současné formě našeho fotbalového týmu Slavia Praha? Pardon. Tak míč je kulatý, může se stát ledacos a na té Slavii se toho děje hodně. Udělali teď fantastický zápas vlastně v evropské lize. Teď jdou proti Rangers, kde vlastně remizovali doma 1-1. A já věřím, že je tam v Rangers prostě, i když Rangers říkají, že jsou teď neporazitelný, že mají teď top formu, neprohráli bůh ví kolik zápasů, tak já věřím, že my to slavistický štěstíčko nějaký máme a děláme to ohromnou radost, že ten náš klub už není vidět, není dobrý jenom tady u nás na domácím písečku, ale že už dělá zápasy, vyrovnaný zápasy s velkýma evropskýma týmama. To je, kromě to je toho máme super. Nejznámější VIP tribunu na světě. Že? Jo. Myslím, to nikdo nemá takhle medializovanou VIP. To asi ne, to VIPko je dobrý. Já jsem tam byl před asi, no to už může být možná 13 let, když tam tenkrát bylo to ukončení toho zápasu, tak my jsme tam vlítli do toho VIP sektoru a přerušili jsme celý ten zápas a teda mezi tím, co jsme tam jako dělali víc, jak jsem si všiml, že to VIPko je fakt dobrý, takže kuřátko tam měli dobrý, no. Takže se nedivím, že tam takhle chodí v takovém hojném počtu, no. David, co ta vaše forma teda, já se ptám, tady nejsem nestranej, hlásím, jo, tady prostě moderátor by měl být nestranej, ale v tomhle případě... Je to horší, ale prostě já nejsem takový ten fanoušek, který furt něco si stěžuje, furt nadává na Facebooku, furt nějaký psaní něco tohle nadávat. Já prostě věřím, že se to zlomí, že to vyjde. Teďka jste říkal, že se blíží to derby vlastně. Třeba už tam. Přátelák, myslíš, jo? Ne, ale koukni se, ona je to nuda, jak furt vyhráváme. Já si vzpomínám na časy, kdy jsme vlastně byli ty horší a mě to v podstatě bavilo víc, jakoby... Čekat na tu víru, než teďka takový, ale zase Sparta, jo, dobrý, jasně tě, víš, jakože... Že tohle se odskáčem strašně, když si těch komentů to bude. Nebo my si to odskáčem hrozně. V současné době, už vás nebudu trápit, v současné době samozřejmě trénovat bojové sporty je velmi náročné, pro amatéry úplně, profesionálové už to mají nějak jakoby zesnadnění. Nicméně jste fakt v takové přípravě, makáte tak i v současné době, kdy to je opravdu náročný, kdy je všude těžký se dostat prostě, že kdyby vám někdo zavolal s nabídkou třeba ze zahraničí, jako se to teď myslím stalo Vasilovi Ducárovi, že prostě sednete do auta, letadla, autobusu, vlaku a řeknete jedu, prostě jste v týhle... Já bych to nebral určitě, jako... Tako vypadá, že ve formě seš, ale... Jo, děkuji. Určitě ne, záleží jako, myslel jsi v MMA nebo v boxu? MMA, tak teď jste říkali, že jste... Prioritně MMAkáři, tak asi MMA, to je jinak, pokud by to třeba, já nevím, Octagon povolil, bylo by to nějak díl dopředu, jako aby byl čas na tu přípravu, tak to by asi problém nebyl. No. V boxu určitě ne. Zbytečně. Já spíš jenom, jestli vlastně makáte jako v současné době tak, aby to bylo prostě... Připravujeme se furt jako pořádně, ale tak nějak víme cca dopředu, kdy máme jít nějaký termín zápasu, s kým cca takhle. Nebo na kdy vlastně budeme plánovat ten zápas a takhle, kdy jsou udělané ty gala večery. Dobře, ale zítra budeš mít telefon do Polska, 20 000 euro pro hoška, ale odjet v pátek, jedeš? No blbý je tohle, to nemůžeš, nemůžeš. Váhu nedám, právě. Že jo, musím to nějak víc dopředu a tak. No. Tam a zase to... jít jako vyšší váhu, to je k ničemu, podle mě, no. Tam to je asi ten největší jako problém, že třeba v boxu se to tolik neřeší, protože ty borci mají tak nějak jako stejnou váhu, ale my prostě vždycky hubneme 10 kilo a těch 10 kilo jako nezhubneš za 5 dní, když ti takhle jako jen tak někdo zavolá. A to je taky ta jedna věc. A druhá věc, když ti takhle někdo zavolá, tak většinou tam jako nejedeš jako vyrovnaný zápas, ale jedeš tam spíš jako maso. A my naštěstí máme opravdu štěstí, že nám dělá manažera David Vyvážil, zároveň náš hlavní trenér RPG týmu a jemu záleží na tom, aby jsme zápasili vyrovnaný zápasy, aby jsme byli zdraví. A tyhle ty zápasy narychlo nejsou úplně zdraví, takže rychlý hubnutí, bůh ví kam, nevíme s kým, je to taková pořádku.
odpověď. Takže, rozumím, bylo mě to jenom zajímalo, ale jsem se chtěl zeptat, jak dřete. Jestli se ptáš na tréninkový, tak samozřejmě trénujeme. Jelikož jsme profesionálové, tak my trénovat můžeme. Díky bohu, že aspoň tohle jako dovolili. Takže jsme prostě řešili kluci sparingy různě, z okresu do okresu, že a tak dále. V rámci možností trénujeme, třeba teďkon jsme trénovali u kamaráda v takový jako tělocvičně provizorní, protože jsme měli zavřený, čím jsme nevěděli, co jak bude. Naštěstí teďkon prostě pro nás, pro 4 zápasníky, co jsme vlastně v oktagonu, pro Míru, pro Vaška, pro Dávu a pro mě, otevřeli gym a můžeme trénovat. No a teďkon bychom na konci měsíce se chtěli jet zatrénovat si do Polska. Aspoň na týden, na dva. Mimo okres, no. Kluci, oba dva jste vlastně bývalí boxeři, takže se vás na ten názor mohu zeptat. Naše dva špičkové boxery křížové váhy, Vasila Ducára, čeká zápas snad, už mám pocit, tuto sobotu. V Anglii s Chrisem Smithem, který je asi 20. na světě. A Vašek Pejsar s ruskou jedničkou, 8., 9. na světě, Alexem Papénem. Jak to vidíte u kluků tyhle ty šance? Protože pro český box by to byl jako mega úspěch. Tak určitě, no. Myslím si, že třeba konkrétně u Vasila, tak Vasil má tu výhodu, že trénuje permanentně furt, takže on je furt v takový nějaký jako přípravě. Nevím, já ho tolik neznám, takže nemůžu jako tvrdit. Takže tohle má Vasil výhodu, do toho nevím, jak on to má s těma kilama, kolik váží normálně, protože jestli má jenom 5 kg přes, tak si myslím, že to takový problém jako zhubnout není. Samozřejmě ví sám, že jeho šance... Dubnu, jo, ten jo, tak ten má času víc. Samozřejmě Vasil asi ví, jaký má šance proti nějakým takovým soupeřovi. Ví, že ty šance jsou dost malý, ale sám Vasila znám ze sparingu i z tréninku a vím, že těm svým pár procentům, který má na výhru, tak tomu věnuje úplně všechno. A teď té přípravě nebo tomu všemu i v zápase vlastně dá tolik, že aby těch pár procent vyšlo a vyhrál. A samozřejmě bych mu to moc přál, protože pro nás, pro Čechy by to bylo super. Strašná pecka. Za mě si můžu vlastně... Můžeš. Vasil hodně často v těch zápasech, že ho třeba nevyhrává na body, ale je vidět, že fakt je tvrdej. Můžu ji potvrdit ze sparingu. A je takový, že umí se prostě trefit, umí se na to počkat, takže já bych mu je věřil, že klidně by se mu to povíc mohlo. Protože v cizině spolíhat na to, jestli ti to dají na body, to úplně, na to bych úplně nespolíhal. Ale může se stát cokoliv, no. Jinak s Pejsarem, s tím jsem dlouho nespároval, tak úplně nemůžu říct, jak teďka na tom je, ale Vasil ten je dobrý, šikovný, tomu věřím. Věřme, že to dopadne dobře. Kluci, jestli máte ještě něco na srdci, než se s váma rozloučím, co byste chtěli říct, vzkázat, pozvat, poděkovat? Já bych určitě, tedy jsme hodně mluvili o boxu, tak ty si předtím nějak zmiňoval, že vlastně David Vyvážil mi zlepšil náladu, nebo něco takového. Ono to úplně není... Já jsem si to jenom vybavil. Okay. Tak no, já jenom chtěl říct, že vlastně Míťa Soukup, ten vlastně... já jsem k němu šel jako kluk, on ze mě udělal vlastně normálního jako chlapa, abych byl trošku rozumný, abych nedělal hovadiny, takže já Míťovi chci moc poděkovat za všechno a zároveň Davidovi Vyvážilovi, který zase mě přendal do toho MMA a taky mi ukázal v životě, jak všechno chodí a takhle. Takže Davidovi taky moc děkuju. Míťovi samozřejmě, já jsem to po tobě zopakoval, zlepšil náladu, ale myslel jsem to v návaznosti na tom, čím si procházel, kterým období. Neboj, Matouši, ho to zase tak nenaštval. Ne, v klidu. Ne, že mě to pak došlo, že samozřejmě Míťa má velkou zásluhu nad vašimi úspěchy vlastně. Hodně velkou. Nicméně, ty máš ještě něco na srdci. Já bych taky chtěl poděkovat, když už jsme u těch jako děkovaček, tak určitě celému mému jako týmu, co mám kolem sebe, Davida Vyvážila, který to prostě složil. Má s náma tu trpělivost, že je s náma od mladá, od mých mladých let a je ten pod se mnou. Užít, s váma. Ten si užil. A zároveň si vzpomenul hrozně Rostu Osičku, který prostě mě měl taky od kluka a vychoval mě jako nejenom jako boxera, ale hlavně jako člověka. A ten tě má hrozně rád, protože mi kolikrát i volal i před Lucernou, jako a
No. A vždycky o tobě básní. Jo, tak jako, hele, máte, to je, máte v srdci. To je takový můj jako boxerský táta. No. Je to, on je za prvý skvělý člověk. On je takovej... Byl tady. Víš to sám nejlíp, že když se mu něco nelíbí, tak to hned ze startu řekne. Nebere si žádný jako servírky. Byl to člověk. Dobrý díl, když tady sedíš. Jo, povídal. Tak jak říkáš. No. Takže ten jako prostě... A tohle to si myslím, že mě naučil. Že? A to takový to chlapský, že když tě něco štve, tak prostě rovnou jít věci a říct to. A za to jsem mu strašně vděčný. No a asi to bych tady jmenoval strašně dlouho. Ještě nejsi na předávání český olvár. To taky bych se časem... Ty máš nějaký, že hraj seriál, jak občas koukám, tak třeba nějakou roličku, kdybys nám někdy dohodil s Davidem, bychom si klidně zahráli něco. Jo, klidně. Kdybys mu nějakého fyzika, ne? Pravděpodobně. Pokud možno nejlíp, David hodně nějaký, jako kde bude hodně mluvit, to on má. Kluci, já vám strašně moc děkuju. Díky moc. Děkuju. Děkuji za pozvání. Děkuju. Tak, to byly mý dva velmi vzácní hosté, nadprůměrně inteligentní zápasník David Hošek. Matuš Slávy. A Matuš Kráček. A já předávám slovo své krásné, milé a sličné kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.